Čau lidi, vítám vás u dalšího let's play z hry Uncharted 4, u mikrofonu je Metry.cccl a já jsem předtím zapl nahrávání, když jsem byl vlastně tam jsem to vypl a zapl jsem to tam taky, ale najednou z ničeho nic se mi seklo nahrávání, sekla se mi PS4, takže jsem popošel trošičku sem, takže abyste byli v obraze, že jsem vlastně nikam vám nezdrhl, pořád jsem na stejném místě, jenom jsem prostě skočil steřím si dolů. Musím se pořád dostat do rozvodny, ještě jsem se tam za 30 minut, co jsem tadyhle, nedokázal dostat. Snad se mi to teď povede a už se pohneme trošku dál. Zatím je spousta lezení. Jo, vlastně já vám ukážu, kde se mi to seklo a doufám, že se mi to nesekne znovu. To už bych asi soptil. A tohle to asi už bude ta rozvodna, co? Jsou tady trubky, vypadá to tak jako nově, všecko tadyhle je takové staré. Ta architektura, vlastně jde vidět, že tomu už má něco za sebou, ty baráky jsou oprýskané, ale tadyhle prostě je nová rozvodna. Jo. Tady to je. Tak, a teď jsem procházel tady, a teď švih a seklo se to. Tak teď se nic nestalo a já doufám, že to bude pokračovat dál stejně dobře, jako dosud. Jsem si teď říkal, kurňa, to zvoní mobil někde tadyhle u mě doma, nebo já nemám takové vyzvánění, ale vím, že hodně lidí, hlavně seniori, hodně tady ještě používají ty staré mobily, kde je tohle to vyzvánění. Here we go. Hell are the circuit breakers? Já bych řekl, že tady za tou velkou mříží. Ah, crap. Sam, Sully, you there? Damn it, kid, where the hell you been? I made it. Had a few close calls, but yeah, well, if you're gonna cut the power, now would be a good time. Well, I'm gonna need a minute before I can reach the panel. We don't have a minute. Rafe's about to walk out of here with your cross. Wait, what? Rafe? Rafe is here? Yes, Rafe is here, and as of right now, he has the highest bid. Well, outbid him. With what? I don't have that kind of scratch. Sully, we're stealing it, remember? What if he calls my bluff? He won't. We have 90,000. Do I hear any more bids? Guys, if we do not get this cross, I am as good as dead. Yeah. Well, I end up with the highest bid, we're all dead. Sully, I need you to buy me more time. Since we have no other bids. Trust me. Going once, going twice. Screw it. Then we have 100,000 euros in the room. Thank you. Do we have any other bids? We now have 110,000 euros in the room. For a penny and for a pound. Jo, dobře. Nechtěl bych být v jeho kůži. Okay. Just gotta smash the lock. But with what? Ale do prdele, však počkej, by se s tím neprotáhl? Počkej, nej, tady, ty jsi celkem tenkej, tím by se protáhl, co to je? Normální člověk by se tím protáhl. Co, musíme něco najít? Už je to na 150 tisících? To 60 tisíc. Kurňa, hledej, tyjo. Tady bylo něco, že ještě. Kde jsem ještě nebyl? Yes. Ah, crowbar. My goodness, we are now at 200,000 euros in the room. Gotcha. 200 tisíc. Adios, amigos. My boys, I'm at the switch. You ready? As I'll ever be, Victor. Just a sec. The gentleman's bid, 220,000 euros. 500,000. Let's get the show on the road. Thank you. We have 500,000 euros in the room. Does the gentleman wish to bid again? Had me worried there for a minute, Victor. Thought I might have to kill you. Okay, let's ruin this asshole's evening. Anyone else? We are going once. Going twice? Then I shall sell it for 500,000. At least.
ladies and gentlemen, please remain calm. The backup power will come on shortly. It's gone! Barrate tutte le uscite! Nessuno deve lasciare nessuno! Move it! Get out of the way! Stop him! Hey, stop that guy! Fermo! What are you doing? You letting him get away! You speak... Sparisci. What? Koupil si za 500 milionů nebo kolik? Úplný hovno, kámo. Tak nakonec to byla fakt čistá práce. To. Dobré, hodně dobré. Oj. Hrozili nebezpečný, že z něho spatří. Tak u asasína, jo, tohle to prostě. Jo, tadyhle bude mě se muset skrývat. Já jsem vždycky byl na takové stealth mise, prostě když jsem mohl, tak jsem prostě všecko... No. Tak jsem všecko prošel pěkně potichoučku. Jestli to tady budu muset asi všecko krásně obejít, a nebo ještě... Ahoj. Nikdo o tobě nebude vědět, neboj. Já si to tady takhle postiženě vezmu okolo. Tak kde je kdo? Kde se mám vlastně dostat? Nemám vůbec šajnu. Asi tam... Tady na tu věž, OK. Ten si tam na mě svítí. Tady v té věži je taky někdo? Ne. Aha, to svítí skrz. Dobře, tady vidím, co si... Se můžu zhoupnout tamhle, počkám. Aha, on se tam dívá, on se tam dívá. Teď se dívá mimo. Okay, maybe we should have brought guns. Aspetta. To nic. Fai un giro controllo. Jenom kočka. Miau. Nikdo jiný. Dobře. Kam teď? Kam teď? Poraďte lidi. Tady je vždycky více cest. Takže se lehko můžu ztratit, i když jako, je to lineární, ale... Jo, tam to je jenom světlomet nějaký. OK, budu vyčkávat na ten nejlepší okamžik udeřit. Dívej se na opačnou stranu už. Dobře. Počkat, toto ne. Hodně mi to teď připomnělo Assassin's Creed, kdy teď se mám skrývat třeba v trávě, předtím prostě jsem měl indikátor odhalení. Tak, jeden dole. Čistá práce. A zatím jim nemůžu brát zbraně vůbec. OK, už běží nahoru. Ale odsud mě asi nikde nepřekvapí. Počkám, až si tam doběhnou, kam potřebujou. Protože tadyhle je zase světlomet. Tady je svítilná. Dobrá. Kam mám jít, kam? Tady. There's the ballroom. Driveway's right in front. Dobře, tam se musím dostat, moje... Ne. Musím se dostat do sálu. Tady nějaké otevřené okno. Okay. Everything's fine. No one got a good look at me. Just gonna play cool. Stroll right on out of here.
Oh, scusi. You're not supposed to be back here. Well, neither are you. But I'll tell you what, I won't tell anyone if you don't. You have something I want, and you're going to give it to me. Really? Well, I'm flattered, but I'm afraid I'm spoken for. If you'll excuse me. I'm not in the mood for games. Give me the crucifix. Lady, you're lucky I'm a gentleman. Because if I weren't, I would... You'd what? All right, fine. Just remember, I didn't want to do this. Let's see what you've got. Tohle to bylo v nějakém let's play nebo gameplay teda na... Nice try. I gave you that one. Na Gamesconu nebo takhle někde. Takže vím, že dostanu pořádně na prdel asi. Ta ženská má koule. Tak je to černoška, že jo? To jsou taky samorosti. Být konkrétní, smlouvat. Dobře, můžeme smlouvat. All right, look. I have this nice astrolabe back home, slightly used. I'll give it to you for a fair price. I have a better idea. All right, look. I'm still a little jet. Co byste řekli vy? Sváně, napište mi pod do videa, co byste vy dali za odpověď. Každý máme trochu. Jo, já jsem nemohl dělat nic. Pěkně těžký boss. Or do you want to keep being a smart ass? Vest pryč. You know, you're breaking a lot of expensive stuff in here. If you're not careful, they're gonna kick us out of here. Alright, wait. It's in my back pocket. Where is it? Right there. Dívejte se, jak mu naběhly žíly úplně. Just met your friend Nadine Ross. She's lovely. Yeah, well, it's total chaos out here. Jo, Sally měl vždycky dobrý vkus na ženský. Nathan, where you at? Good question. You? By the ballroom. Look for this round sign thing. It's on the way. Round sign thing. Check. Good news is I got a gun. See you soon. Te lo giuro. Ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca. Ok, tady to začíná přituhovat. Strážných je čím dál víc. Dost nepříjemná situace. Skáč. Lasu, sujíně. What are you doing? What's it look like? Oh shit. Nathan! Catch! Wait, what? Oh crap. No, jak logické, že jo? Dobrá, pobereme munici. Vypadá, že už jsme prostě rozpoutali peklo. Dvě. Aha. Můžu si označovat nepřátelé a tím se jich třeba vyhnout. Zkusím to stealth? Já vím, že se mi to nepovede, já prostě jenom to zkusím, jestli prostě, jak dlouho mi to bude procházet prostě. Ten mě málem viděl, ten vlevo. Ono na tom gamepadu se to tak jako, můžu se tady dostat? Ne.
Počkej, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. No. Maky. Maky, faky. Zbraň, voli. No, co tam Měra vidíš? Nic? Niente? Volej prdel. Tak. Tam je ještě třetí, totiž jsem si všiml. Počkej, já nechci dolů. Já bych chtěl na druhou stranu. Na druhou stranu. Hej, nejt ne. Já chci na druhou stranu, jo, přesně tak. Nezlovně. Já tady jsou kytky. Zatím mi to prochází. Wow! Dobře, no achievement. A je, je. El Diablo! A budu muset něco si udělat s tím mířením. Mrtvej. Ještě tohle by nešlo. Tohle ne, kluci, jako. To bychom nebyli kamarádi. Arrivederci. Arrivederci. Fatti vedere. Prendiamolo. Já vážně nejsem gamepadový typ. Střílečky na gamepadu, ještě ty adventury, jak štaž, ale kdybych měl hrát třeba takového Duma. Wow, on má kulomet. On má kulomet, já ho chci. Promiň, že jsem ti proběhl texturou. Bylo to velice, velice choulostivé. Ne, já chci ten kulometík. Lépe řečeno uzinku. Kulometík je dost retardovaný. OK, vypadá, že jsou to všetci. Tam ne? Nope, to jsem si trochu posral, co mohl vzít vrchem. Tady zatím nikdo, OK. OK, almost to the ballroom. Sal, sal, to je tady toto, že? Ano, červené fáborky, sal. To je co? Mám do křoví, to je vždycky nejlepší. Tady, protože tady se můžu pohybovat jak chci, a i když stojí těsně u mě, to mě prostě nebude vidět. No, já si chci označit. OK, ten. Pojď sem na tuhle stranu. No, výborně. OK. Tak, teď se postarám pěkně o tvého kolegu. Tak, nejde tady někde vylézt? Vidím, že tady je ten břečťan, nebo co to je? Asi ta popínavá sračka. Ale nemůžu se tam dostat. OK, kde je ještě kdo? Wow, tady nahoře. No, o tebe se postarám jak? Přemýšlej, dal jsem tady tu krávovinu. Ale teď jsem viděl světla od tam a... OK. Teď se dívá na jinou stranu. Já to prostě risknu. Aspetta. No pojď! Je jo. Aha. Tady, ale to tady ještě prohledám. Ještě, jestli tady jsou nějaké relikvie, ale asi už tady nic nebude. Tady kašlu na to, jdu prostě. Slanice. Tak to bylo epic. Oh yeah. Me too. All right, boys, change of plans.
Díky za brokádu. There's that fountain just outside the ballroom. I'll meet you there. Got it. Let's go. Oh, ne, z boxu co si? Tohle to vypadá naprosto peckovně, jak se to všechno sype. Kam se to mám dostat? Kulomet. Změna občas prospěje. Já se divím, že on prostě se přesto... Že on prostě přesto prostřelí. Ne. Ne. Wow, tak teď jsem měl úplně na krajičku. Já jsem běžel přímo k tomu granátu, já jsem chtěl proskočit, akorát jsem se spletl. Prdelky ty čouhá, kámo. Počkej, samé, to zbyl ty, chudáku. Tak to promiň. Dobře to kope ty zbraně, úplně šíleně. Tak, doufám, že mi bude na vás stačit munice. Já mám rád ty kotouly, prostě, rád je používám. To se jako nedivte. Počkej, what? Krytu se mi obnoví zdraví, dobře. Já jsem nevěděl, že on mě může hitovat přes tím kříže. A nechci zdechnout, ne. Ten hoře mě totálně štve. No, já si udělám jednu věc, dám možnosti, ovládání kamery a trošičku citlivost. Citlivost kamery nebo citlivost míření, asi to dám, zkusím si to dát na čtvrku, protože já prostě nemám takovou, v té pačce nemám tak citlivý ten palec. Hej ty vole, tak to mě sereš, kámo. Konečně, ale teď ho nahradil další. Aj. Ok, já už to asi proběhnu. Srad na to. Ej. Bye bye, blbečci. Tak se ukrýváš. Okay. I hope I don't go to hell for this. Shit. What? It's empty. What?
Oh, you're such an asshole. He's your brother. All right, skull and crossbones. Very good sign. It's Avery's insignia. What is this? Hodie mecum eris in paradiso. Today you will join me in paradise. It's what Jesus said to St. Dismas on the cross. Right. But what about these numbers here? What do you make of this? It's some kind of code. Or a phone number. Come on. The dates. Huh? Look. 1659. It's the year Avery was born. 1699. Let me guess. The year he died. Well, by most accounts, yeah, but it means we have date of birth, date of death, and paradise. Which means we're looking for Avery's grave. It's St. Dismas's Cathedral. Huh. Wait a second. Hasn't Rafe been scouring that site for ages already? Yeah, the cathedral. See these symbols? Yeah. These are found on old Scottish gravestones. Right. Right? Now, look at this. The layout of this place is really unusual. Here's the cathedral, but the graveyard is way over here. Rafe's been focusing on the wrong area. Exactly. Guys, we're going to Scotland. All right. Wait up. You do realize that Rafe knows you're coming. Yeah, we can deal with that when we get there. Look, that psycho would like nothing better than for you to show up. Plus, he's got Nadine and a whole army to back him up. Yeah, but he doesn't have this. The biggest pirate treasure of all time is within our grasp. I thought this was about saving Sam. It is. Well, come on, it's both, right? We need the treasure so we can save Sam. How is Elena cool with all this? Jesus, kid. Look, it's just not that simple. With all that you two have been through together... She wouldn't understand this. You are not giving her enough credit. I can't take that chance. Nathan, he's right. Things have changed. Rafe's involved now, and... I can take this on my own, really. Great. Well, thank you for your input, both of you. Excuse me. Hey, it's me, yeah. No, the reception's lousy. Yeah. Something on your mind, dear? Look, I realize it couldn't have been easy. All those years away. And I'm sorry for what happened to you. But it's not his fault. I never said that it was. It took a long time for him to get out of this game. You see a gun to his head? He chose this. Okay, he's meant for this life. You really believe that? Why are you here, Victor? Because somebody's got to keep an eye out for him. No, I'll just see you in a few more weeks. Yeah, I will. Okay, I love you too. Just told her that the job was going to take a little longer than expected, which is the truth, right? So come on, what do you say? Sam could still use our help. Well, I do hear that the weather is particularly fine in Scotland this time of year. Now, Rafe's really going all in, isn't he? Well, they're all concentrated around the cathedral, so that's good. Because we are going to have that graveyard all to ourselves. Sully. Yeah? Hey, listen, we're good to go here. Okay, kid. Happy hunting. Last chance to come with. Yeah, well, unless you can find me an escalator, I think I'll pass. All right. See you in a few. Hey, Nate. Yeah? Just bring me back something shiny, will you? That's the plan. Well, let's go pay our respects to Captain Avery, huh? A před náma se rozkládá nádherná krajina. Hrob Henryho Averyho. Ale to až příštím let's play, lidi. To až příštím let's play. Uložím to tady. Díky, že jste se dívali.
A teda jsme ve Skotsku. Budeme hledat hrob piráta. Pirátský hrob, pirátský poklad a bude dobrodružství lidí. Super. Díky, že jste se dívali a u dalšího Let's Play z hry Uncharted 4 se na vás těším samozřejmě. Čau!